Takže lidi, tady zase Lerdovik a dneska jsme tady u takového netradičního videa a je to takový vlog, protože teď razím na Craftcon, no spíš jedu na Zličí na autobusový nádraží pro Helinora, protože se tam mám sejít a potom pojedeme spolu na Craftcon a uvidíte, jak ta akce tam vypadá, co tam budu dělat a tak dále, takže se uvidíme zase za chvíli. Čau! Pane Helinor, koho to tady máme? Pane Helinora, tak co Helinore? Šup, jak se dneska máš vůbec? Máš se dobře? Hele, výborně jsem se vyspal, spal jsem dohromady asi 4 hodiny. A víš, co jsem dostal, ale vstáváš v 5, potom se půl hodiny jakože oblíkáš, čistíš zuby, potom si uvědomíš, že jsem si zapomněl vzít léky. Ty nemáš léky? No, jsem že zapomněl doma. Rip. Což jest teďka, nebo jdem ještě někam? Asi pojedem rovnou. Tak pojedem. Přihnul všechno. Do jakého to je vlogu? Do Lerdovikovýho. Teraz hej, exkluzivné zabery, backstage teraz. Jo. Jdeme. Thank you.
pravdu. On tady zlobí. Jsi proti mikrofon. Já tam chci na ten oblečej tvůj. Točím jak bylej. Už jsem tady dal. Ale jako točí to, není to chodě. Točí to. Ahoj, jmenuji se, jdeme 2.40, jsem youtuber. Čau. Počkej. Oh my god, to je to zlomné. Počkej, ne. Družu seš? Jak jako? Já jsem na ty. Ahoj, já jsem na ty. A ty jsi? A kdo jsi ty? Jeden z lidí se tady napsali na to. Já vím, že tam jsi. Hady. Já si myslím, že no? Jo, já s tebou chci fotku. Pak? Jo. Proč? Já nevím, já tě mám hrozně ráda. Pak? Jo, já tě sleduju. Akorát jsem nevěděla, jak vypadáš, ale... Fakt, jo. Minihry s gamerem, že jo, jasný. No? Zítra budu na Gearovém kanále, jo. Myslím, zítra, asi. Lerďo, to tam jde, jo? Pojď palit. Ty máš srdcelovku. To jsem vzal Lerdovíkovi. Jo. Ne, řekni, že Marvek jsi nejlepší. Ne, já jsem nejlepší. Ne, Marvek, Pali, Marvek jsi nejlepší. Ne, není. Marvek jsi nejlepší. Není. Jo, neserně. Není. Alinor. Tak jo, tak už jsme tady s Helinorem skončili na kraftkoně. Helinor teďka dáme mu za chvíli vode debus. Necháme ho projet. Ale tady se udělal takový ending a chtěli jsme se rozloučit s Helinorem, takže Helinor, jak se ti to líbilo na kraftkoně? Bylo to krásný a úžasný, že jsem tam byl s tebou. Jo, aspoň ses nenudil. Nebyla to nuda, bylo to dobrý. Bylo prostě celý den co dělat. Běhali jsme, podepisovali jsme, dávali jsme fotky. Pár fotek jste viděli na Facebooku, kde jsme byli. Jsme. Ale my se na konci tancovali, to taky uvidíte, takže se nebojte. Tak se mějte. Mějte se. Čau. Tak ale jak jsme nějak dorazili na kraftkon a Helinor se moc dutil. A začal si tady hrát jako na písku, víš? Jelej Helinore, les pořádně. Jo, to je jeho nejlepší zážitek z dnešního kraftkonu zatím. Takže on je šťastný, že se sem dostal vůbec. No jo. Já mu opičku nedám. Dej opičku. Opičku je to pro diváky. Helinore chce dát opičku, to je strašný s ním. Jelej, opici, pojď. No, ej, to se leze ale ze spoda. Jedno. Já jsem opička. Ale no, nepodváděj. A nech mi. No jo, on to zvládnu. To je frajer. Tyhle, vidíte to, jo? To je frajer. Tak co, Helinore, jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Už tady nechci, už je mi zima.